Dámy a pánové, je to tady, máme tu novou Fortnite sezónu Chapter 2 jménem Remix a jdeme si rovnou pustit trailer na to. Tak, jdeme na to, rovnou to budu samozřejmě i komentovat. Tady máme nový postavy asi z Battle Passu. Eminem, jasně, to mi moc teda nevyhovuje. Zpěváci. Úplně jako, není to tak nějak jedno, jasně to asi taky z Battle Passu bude, Midas a ta kočka. Jasně, tady ta dáma, která byla včera na eventu, nová lokace střední, bohužel, mně se to moc nelíbí jakoby, ale yes, chapter 2 mapa, jsem doma konečně. Nový drumgun. No a boogie bomba, jasně. Nový auta, OK. Yes, lodě. Zpátky. Raft, který je bohužel takhle hnusně změněný. Jasně, retail, ne, to není retail, ty vole, jak se to jmenuje. No, už si musím zase vzpomenout. Jasně, rotačák, který je od Eminema, to bude se nějaký boss. Helikoptery, OK, nice. Pumpa. Luk, tak to moc nemám rád jako. Ale to je vše. Tady vám hodím nějaký střípky ze včerejšího live eventu, který jsem natočil. A co to je, vole? Oni nešli na Fortnite, oni šli na koncert, vole. Kdyby tam byl chlap, vole, tak by tam bylo o dost méně lidí, vole. Kam si přidáš Snoopa Duka, vole, do Fortniteu, ty krávo. Prosím, už ne, vole, nějaký, vole, skvělý, vole, live. Snoopy Duky, vole, ve Fortniteu. To je všechno, tohleto, jako. No my se teda půjdeme ještě venout na reakci na Battle Pass. Rychle to prosvištíme, jelikož nebude to moc dlouhý, jelikož má to jenom 7 stránek. A máme tu pickaxe, nějaký novej a samozřejmě skin, který je holka od Chaose. Je to takovej, moc se mi to nelíbí upřímně. Wrap, který je za mě v pohodě, neuškodí. Taková černá, jasně, v pohodě. Emote. Nechci dostat copyright, asi nejspíš ho i tak dostanu, ale dobrý. Potom tu máme trailu, to mi spíš připomíná Venoma, ale dobře, taky dobrý. Backblink, jasně, hodí se to k tomu barevně, takže jasně, za mě sedí. Potom tu máme její bílej styl, OK, tak s tím vás lidi uvidí přes celou mapu. Jasně, bílej backblink a glider, který mi připomíná tady to spíš chrom, kde bylo v chapter 3, mám pocit. Ale hej, ujde to, potom tu máme nějakýho One Balla, to je brácha nebo něco podobného na 8 Balla. OK, to už je lepší, tady ten skin se mi líbí, potom tu máme asi jeho další styl, dobrý. Jeho pickaxe, který, OK, nějaká tyčka, dobrý. Wrap, který je za mě taky v pohodě, neuškodí. Wrapy se mi zatím líbí, potom tu máme kulečník, emote. Easy win. Traila, koule, jasně, pohoda. Vypadá to, že to projíždím v rychlosti světla, ale už se těším do hry, už chci prostě padat. Chapter 2 je prostě můj domov. Potom tu máme nějakou holku, to je fakt strašný, vypadá, že je 12, jako co to je. S maskou už teda vypadá líp, ale bez masky vypadá hůř. Potom tu je nějaký foťáček její, jasně, krumpač, který, jo, ten je v pohodě, ten se mi líbí. Wrap, který zase ujde, ale ten je docela horší než to předtím. Potom její další styl, který vypadá už docela v pohodě, tyjo. Takový fialovej, OK, mu to dokonce tvoří i fotky, dobrý. Potom je tu její traila, kde, OK, tak to vypadá, že jsi mi to asi nenačetlo, nevím, nebo nevím, jestli to takhle má být, tak textura toho je docela strašná, to je asi nějaký bug. Krumpáč, který vypadá slušně, ten je hodně dobrý. Emote, který je asi traverzál, bych, jo, je to. OK, a potom tu je její ten
druhý styl, který je taky dobrý. Poslední styl nebo skin je tady Mňaudas, takový namakaný týpek, který má i tady, koukám, pikexu, to je dobrá, to je hodně dobrý. Wrap, který je taky dobrý, zajímá mě, jestli se to bude tvořit na zlato, yes, bude. Sice asi, jo, bude celý, yes, to je dobrý. Backblink, který je taky dobrý, no a jeho druhý styl, kde je takový tmavší, elegantním obleku krásně, jeho glider, který je topový, jako ten je fakt dobrý. Ten se jim jako fakt hodně povedlo. Potom tu máme emote. Aha, ok. Asi to ujde, potom tu máme další styl, kde to máme v černém, tohle je to dobrý, no, to je docela pěkný. Potom One Ball a Glider, takový typický, další styl na to Chaos, ok, tohle už je podle mě, tohle je ten nejlepší styl, který na tuto postavu je. A další se vám otevřu až za 10 dní. A potom tu máme secret skin, nebo bonusový skin, a to je TNT, na kterou jsem měl v lobby. Očividně se mi nechce ukázat. Vypadá to, že je to asi nějak bugly. Je tady ta její animovaná verze, což se mi úplně nelíbí. Jde ukázat, ale ta její normální ne. Každopádně máme tu její wrap, který mi připomíná spíš wrap úžasně, jako je ta barva. Její glider, ne, to není glider, já jsem myslel, že to je glider, je to baťoch, který je taky dobrý, ok, ujde to. Pickaxe, který, ok, tak to je hodně nebezpečný pickaxe. To doufám, že nevybuchne, jinak je po mně. No a její další stránka, tady máme trailu, jasně. Kde takhle střílí ty rakety, ok, to je dobře vymyšlený. Potom tu máme boty, cože? Jakože postavy budou nově nosit boty? Cože? Vypadá to tak, každopádně její glider, ok, bomby, já mám pocit, že takovýhle už podobný je. No a její další styl, který se mi nelíbí. Ještě mě teda zajímá, oni fakt budou boty mít postavy, nebo jako nevypadá to, že by v lokru jste si mohli dát nějaký boty. Tak upřímně nevím, co to je. Každopádně máme tu nějaký questy, kde tu máme pickaxe, musíte dát XPčka, daily, jasně tohleto, nový ranky, ok, to nás úplně nezajímá, já už chci do hry. Ještě udělám teda jednu věc a koupím si Battle Pass. V době, kdy tohleto video vychází, nevím, jestli jsem to zprovoznil, každopádně, jestli jo, tak se vám tady ukáže můj support creator, který jsem si vytvořil, normálně Agazi 12. Pokud to nebude, tak tady ho nebudete mít napsaný. Každopádně v době, kdy to natáčím, tak to ještě nejde, takže si ho kupu bez mýho kódu. A máme tu rovnou Chaos, tady tu týpku a 5 hvězdiček, tak já si ji rovnou equipnu. Jinak vím, že máme nový lokor udělaný. Jinak to by mě zajímalo, kde to je. Teď to najít, no to bude oříšek. Jo, tady je. Tak jo, a my můžeme jít teda konečně do hry. Tak jo, jsme tady. Nějaký... Oh my god, je to docela zalagovaný. Ale yes, konečně vidím chapter 2 mapu. Yes, je tu normální pumpa, normální tacka, yes. Mka normální, ok, ok, já jsem doma, dámy a pánové. Koukám, že tady je něco... Nějaký ty barvy, ok. Každopádně, já si padnu do mý lokace, kde, jestli nevíte, kde, co je moje lokace, tak je to Weeping Woods. To je lokace, kde jsem padal pořád v chapter 2. Já mám moje flashbacky, ty kráso, já mám fakt radost, že konečně je tu chapter 2 mapa a můžu si zase padnout. Je tady ten ostrov, kde jsem taky padal. Jsem taky padal, když nebylo kam, potom jsem chodil do Lazy Lakeu. Oh my god, já dostávám strašný flashbacky. Dokonce i poděkování autobusu se mi zdá, že je jiný. Uvidíme, si dneska vyhrajem, pokud ne, tak bude i nějaký další video, kde bude náš první win. Je to dosti zalagované, což se vůbec nedivím. Jest tady taky, tady jsem taky chodíval. Je ten baráček taky, tyjo, to je strašná nostalgie. Tamhle ten The Rick, nebo jak se to jmenuje, tam jsem vůbec nechodil, to nebylo vůbec. Yes, já už to tu poznávám, jo, to je ono. Já mám normálně slzy v očích, mě se chce brečet. Normálně taková nostalgie teď na mě šla. Já jsem rád, že jsou starý zbraně zpátky. Je tady ten mrazák. Je tady vždycky taky byla bedna. Boxy jsou tu. Drum gun, ok. Je tady ty, tady to taky si pamatuju. SMGčko, portaforka, jasně. No mé i starý granáty jsou zpátky. Ok, vyzkoušíme ale starý granáty. Ty kráso, strašná nostalgie. Je tady ta terasa. Ty kráso. A tady kuchyně, pojďme. Double G bomb. Tak to je nějaký nový item, počkej. Jo, to bylo v tom traileru, jasně. Ale je prostě ta nostalgie teď na mě naběhla.
taky ty granáty. Ouši, dva má taky granáty. Ty jo, je tu docela dost lidí. Je stará pumpa. Yes, mám to tu, já jsem prostě tohle místa král jako. Yes, a teď začíná průzkum mý lokace. Yes, tady ten barak si taky pamatuju, tady jsem vždycky kempil, protože tady byly lidi vždycky, takže jsem si krásně zalez sem a tady jsem kempil. Oh my god, to je fakt jako neskutečný. Já normálně už nevím, co mám říkat, protože to je fakt jako libovost. Yes, tamhle ten most si taky pamatuju, tady ta bouda. Tady jsem se taky vždycky schoval, protože tady byly fajty na tom dvorku. Tady jsem se vždycky schovával. Sice tu nebyl žádný loot, ale ono to tak nějak jakoby stačilo. Na tomhle mostu nikdy nebyly lidi, tady jsem vždycky byl sám. A no mé epická pumpa se tu jenom válí na zemi, ty kráso. Koukám, že narazit na starou pumpu, ještě epickou, je asi docela lehký. Škoda, že nám nepřidali ten starý movement, anebo starý matro, kde jste měli po tisícovce matro. To by ta nostalgie byla, ty vole, on to jenom levituje. To by ta nostalgie byla lepší. A tady máme normálně starý textury auta, takhle normálně vypadaly auta. A my já normálně můžu i jezdit v tom autě. Mějeme se, že se mi to zase přemění na Teslu. Ale jest, ty kráso, normálně starý auta máme tady. Tady ten barak vím, že tu taky byl, ale úplně si nespomínám, že jo, tady to vlastně taky bylo, ale jsem se moc nechodil. Normálně bandáž bazuku tady máme. Tak to je hodně nice. OK, a tohle úplně nevím, že tu bylo. Asi je to možný. Jak říkám, já se sem vůbec nepadal, takže nevím. Ano, má jen tak tady rift je, jo, aha. Já se budu fakt snažit to vyhrát na první hru, protože fakt teď jsem dostal takovou dávku nostalgie a to jsem ještě nebyl ve všech lokacích, jo. Holy, tam rovnou jedu jako. Do Holy Hedges tam taky jsem padal fakt hodně. A tam jsem spíš padal s kamarádama, než sám. Sám jsem padal do weepingu, jsem padal s kamarádama. Tady vždycky byly fajty. Sorry kámo, já potřebuji jet se trošku vyhýlovat, jelikož týpek mi malinko ubral. Prosím, že tu jsou i ty harpuny. Yes, a tady mu, yes, tohle si taky, ty kráso, to není možný. Upgrady, ty kráso, tohle už nemáte jako ty zaměřováky, jak bylo v minulý nebo kapitole spíš. Tohle už je totálně něco jiného, to je prostě už starý a to je fakt jako lepší. Já vím, že tam to bylo modernější, ale tohle je prostě už takový nostalgický, lepší. Je, já si musím zvyknout na ty starý zbraně, tyjo. Yes, tady ten most, to je taxi auto. Yes, loď, au, ty vole, tak se uklidni, ne, kámo, jako. Oh yes, co tu máme, yes, tohle si taky beru. Beru rychle tady taxi a jedeme. Je starý zvuk toho auta, yes. Už je tady někdo je, jeď. Já nemám životy na fight. Koukám, že i hráči se nezměnili, tyjo. Taky když jsem projížděl okolo hráčů, tak hráči prostě stříleli, co jim jako zbraně stačily, jo. Takže hráči byli hodně agresivní v tom. Cože? Já nemám životy, ty vole, na fight, jako. Dáme si tu pěkně čak-džak. Yes, harpuny jsou zpátky, OK, nice. Ale nebudu kecat, chtělo by to nějakou snipu, tyjo. Mám rád snipy. No tak, kde pak jsi? Já vím, že tu někde jsi. Ty vole. Yes, ty kráso. Tady ještě někdo další? Někdo mě snipí, tyjo, nějaký kulišák. Ty vole. Ne, 28 HP. Já ho mohl mít. To jsou prostě ty děti, který se serou vždycky do fightu. Něco jsem dostal, vůbec nevím, co to je. Potom jsem dostal loading screen, pickaxe koukám, že jsem mi dostal. Aha, tak to bylo teda hotový rychle. Koukám, že background taky. Tohle asi taky bývalo zabugovaný, že se neviděli pozadí. Nevím, proč když si vyzvednu ten krumpáč, tak si ho nemůžu rovnou equipnout, to je docela škoda. Ale můžeme zkusit ještě jednu hru. Tak, kam půjdeme teda padat teďkonc? Potřebuji trošku si dát oddech a trošku se víc nalutit a potřebuji teda vybrat někam, kde nebude někdo padat, což určitě nebude Lazy Lake. Ale tak zkusím třeba Misty Meadow, to je taky lokace, kam jsem padával. Sice ne tak často jako třeba Weeping, Holy anebo jiný lokace, ale furt je to lokace, kam jsem padal, nebo jsem aspoň, když tam vyšla zóna, tak jsem tam vždycky chodil. Já slyším, že někdo má pumpu, takže na ní bacha.
Tak doufám, že Misty Meadow si teda celý moje. Ne, ještě se tamhle fajtí koukám, ale já nemám healy na to. Tak kde pak se to fajtilo, jdeme to trošku urovnat. Tady hele, někdo je. A už na ní. Ano, tak chtěl by to nějakou snipu, tyjo, všichni mají snipu, já ne. A počkej, já mám tamhle u toho auta něco, jako, yes, já to můžu... Yes, já můžu skákat s tím autem. Teď mám skákající auto, let's go. Tady tu lokaci jsem procházel jenom, mám pocit v chapter 2, ano, ale v sezóně 4. Potom se to měnilo a měnilo a už to tady tolik nevypadalo. Tady ten střed úplně si nevybavu, protože tady jsem byl jenom v sezóně 4. Hele, v sezóně 4, tak tady jsem to vždycky procházel, ale jinak v ostatních sezónách to se furt tady měnilo. A takhle krásný to tady nikdy nebylo potom už. Ty já přemýšlím, kam bych se mohl jít podívat. Na Frenzy to úplně z toho vzpomínky nemám, jelikož Frenzy bylo jenom do sezóny 4. Jest, tady tu benzínku si taky pamatuju, tyjo. Tady se dělali takový ty obchody, kde jste, když někdo přijel, tak jste s ním obchodovali, že jste mu dali, nebo prodávali nějaký zbraně, on si to taky kupoval, jakoby že vám dal třeba míčka nebo nějaký jiný zbraně. Oh shit, what the fuck, co má týpek za auto? Tak čau no, měj se. Upřímně teď už nevím, jak to auto mám opravit, jo. Kámo, si prostě nedá pokoj. Yes, a tady ten baráček si taky pamatuju, hej kámo. No, hodně životů mám. Cože, o mě prostě hitne pumpou. To bude problém, tyjo, ta pumpa. Dejte tu like, odběr, napište mi do komentáře, jak hodnotíte sezonu zatím vy. Za mě zatím nostalgicky 10 z 10, i když pár věcí by se tam ještě našlo. Ale já jsem spokojený. A chtěl bych poděkovat všem členům tohle kanálu, speciálně Fly Ondrovi za jeho neskutečnou podporu. Zatím čus.